A prostě hosté ve studiu. Ono to svádí říci, že ve studiu už sedí Petr Hnilička, ale samozřejmě tady v tom případě musím být přesnější. Takže hlavním koučem je Jakub Petr, dobrý den, a asi to musím dost tolik představovat držitele medaile z olympijských her v Nagano, tedy to je zlaté, a tady následného mistra světa, generálního manažera současnosti národního týmu 18. Petra Hniličku. Dobrý den, vlastně, dobrý den. Takže pánové, s čím upřímně jedete na mistrovství světa? Tak my samozřejmě tady s tou otázkou jsme počítali, ale je to věc, které vždycky musíme čelit předtím, než na to mistrovství vyjedeme. Já jsem to už říkal vlastně včera na tiskové konferenci a myslím, že to vyšlo i dnešní médií. My jsme si řekli, že známe si u toho týmu, máme charaktery těch hráčů a není to vlastně na tady toho mistrovství, máme ty volí budoucnosti, chovám to v takovéto sebevědomí, po kterém vždycky volám, kterého vnímujeme u těch severoamerických hráčů. Už tady v tom bráném děkuji, takže my jsme si jasně stanovili cíl a nezastíráme našimi nezvláštěmi cílemi čtvrtfinále a potom čtvrtfinále neprohrát náš poslední zápas na mistrovství. To je asi cíl. Je hezké, že mi říkáte, co vyšlo dneska v médiích a nejradši slyšíme, co třeba jste ještě neřekli médiím a co tam nezaznělo. Chápu roli hlavního kouče, ale třeba manažer může říct si více, takže co nezaznělo v médiích v souvislosti s touto otázkou? Tak já nevím, já jsem se médiím dnes nevěnoval, ale možná co nezaznělo je to, že jsme maximálně připraveni, máme poměrně široký realizační tým, tudíž o hráče postaráno v podstatě tak, jako jsem já byl zvyklý v národním týmu v Ačku v dospělých, takže to není úplně tradiční a to je ta cesta, kterou momentálně Český svaz jde, my jsme přesvědčeni, že správná. A možná, že to je i jeden z těch dílků toho puzzle, co by to mohlo všechno poskládat dohromady, aby jsme nakonec uspěli. Z mých úst v úvodu, ještě před takzvaným startovacím příspěvkem, zaznělo, že mládežnický hokej léta čeká na výraznější úspěch. Čím to, že stále čeká? Samozřejmě jsme toho svědky poslední roky při jakýmkoliv úspěchu, čteme to v novinách, slyšíme to v televizní debatách od odborníků, těch vůzovká odborníků, to je taková fráze. Já jsem přesvědčený o tom, že poslední dobou, že není to jen na ten prezentační úrovni, ale na těch kudové úrovni se spousta věcí změnila. Je to sportovní úsek svazu, který udělal prostě kus práce. Změnily se programy těch jednotlivých reprezentačních výběrů na klubové úrovni, vznikl projekt akademii, před lety a já jsem přesvědčen o tom, že poslední tři, čtyři roky se opravdu pracuje nesrovnatelně, aby řekl, že je jiný než v těch konkurenčních zemí, jako Švédsko. Takže dle mého názoru je to jenom otázka času, kdy se to projeví na tom zájemném úrovni. Samozřejmě je to kolikrát i o těch individualitách těch ročnících, jako 16, 17, 18, 18 jedno ročníkové reprezentace, takže kolikrát je to i o tom, jestli tam ti hráči zrovna, jestli to se nejší ročník. A já jsem přesvědčen, že to je otázka času, kdy se to začne projevat. To mě zajímá, jste řekl, že právě ta 18, to je poslední zvá jednoročníková reprezentace, ale je to také reprezentace, která je těsně před, svým způsobem těsně před draftem NHL, takže do toho začnou mluvit trošičku i celé do práce trenéra, zprostředkovaně skauti. Nebojíte se toho? Nebo máte to strach uděláno? Já si myslím takhle, že člověk působí do manažerského okruhu žákovského, potom toho juniorského, další dobu, tak jsou to než rodiče, potom ti začnou být agenti. Takže si myslím, že to k tomu patří, ale jeden chytrý, velice uznávaný trenér, řekl, že pokud začnete poslouchat a naslouchat lidem na tribuně, tak vy se stojíte vedle nich, takže samozřejmě musíme s tím jmenem jako partnery, ale samozřejmě je poslední slovo. A tu zodpovědnost za ten tým máme my a my jsme s tím realizačním týmu jasně řekli, takže my jdeme na to na mistrovství hráče, na který úplně nevěřujeme, na který jsme přesvědčeni, že to reprezentovat, jak se patří. Předpokládám, že i generální manažer by měl být tým povolaný, který drží odstup těch scoutů a agentů od národního týmu? Tak určitě to je součást i mé role, i když oni samozřejmě mají velký zájem mluvit hlavně s trenéry, ale my razíme všichni, náš celý realizační tým, razíme stejnou cestu, jsme přístupní, bavíme se, ale máme své mantinely, kde se udržujeme, jdeme se svou cestou, ale není to tak, že bychom rozhodně s nikým nemluvili a zase já na druhou stranu se trenérům do toho nemotám, bavíme se o třeba na nějakých praktických věcech, zkušeností z mé kariéry, ale čistě to je věc trenérů, co se týče toho trénování, toho týmu a toho systému. Mě zajímá osobně, jak to vlastně té osmnáctky, už je to přeci jenom náročné zvolit tu správnou míru komunikace. Jednáte si mi už jako první srovnímá, nebo přeci jenom z té otcovské pozice? Záleží taky, jaké jsme v fázi sezóny a záleží jaká je situace samozřejmě.
My s těma klukama jsme skrz tu sezónu vlastně začali jsme někdy první kempy, takže ta sezóna je poměrně dlouhá, to jsme 12-15 měsíců, takže jsme tam nějaký vztah vytvořili. To nejdůležitější je, že tam je určité jádro. Jádro, ať je to na ledě, kde mají ty kluci své role, je to hráč první lajně, je to ledě třetí nebo čtvrté lajny. A to jádro je v kabině a my na to chceme sázet. No a samozřejmě na základě toho se s nima bavíme, jsou jim samozřejmě potřeba, je to stejně jako všichni kolektivní sporty, je potřeba zvýšit vázání o nás, že my jsme velmi, tak bych řekl, co se říká humoru, velmi dobře náladěný realizační tým, takže si myslím, že si vidíme spoustu legrace, ale opravdu jenom v těch dnech, kdy je potřeba z toho kevnout. Samozřejmě to je otázka pro mistrovství, protože jsme pohromadě vlastně skoro tři týmy a čeká nás další 14 dní, takže dneska jsme se včera jeden den od sebe počinili, ale myslím, že jeden kluci, ale někde realizační týmy jsme se nečervovali, že už nám už si navzájem chybíme, což asi manželky a rodinní příslušníci neslyší rádi, ale my tomu opravdu teďka chceme obětovat všechny, takže asi dobře. Vy jste sezónu začali velmi dobře, vlastně na začátku na Hinkově Memorial jste obsadili na skvělé obsazené turnaje, jakýmsi na oficiální mistrovství světa, třetí místo. Tak to muselo být velké povzbuzení. Tak ono to povzbuzení bylo, ale já bych samozřejmě ono už vzhledem k tomu dalšímu průběhu té sezóny, k tomu mistrovství, ono ta světová špička letos zrovna tady k tomu ročníku 96 obrovsky vyrovnaná. A to byl vlastně případ i toho Hinkova Memorial. Tam se nepodařilo první utkání s Kanadou vlastně s největším favoritem a pozíšením, který tam přijel vlastně v tom nejsilnějším. A potom to byl takový ten klasický up and down, hrali jsme zápas se Švýcarama, prodávali jsme po první třetině 3-0, jsem tam přistál dokonce i Kelinec pivem vedle střílečky a pak se ten zápas podařil neuvěřitelným způsobem otočit, vyhrali jsme na nájezdy a tam se velice mě ten turnaj zlomil. Ten vynikající zápas ze Švédy asi jednou větší zážitku pro kluky, pro mě, které větší zážitku metanické kariéry. No a konec to bylo třetí místo, když pořád nás je trošku ten pocit, že jsem v finále s Američanama utekl možná zbytečně, než bude rád v finále, ale uvidíme. Teď bude příležitost k nápady. V každém případě si myslím, že bude zajímavý pohled vás, přece jenom, že trošku s odstupem hodnotit ty přípravné turnaje. Hovořil jsem tedy o Hinkově Memorialu, pak jste byli v Kanadě, v Rusku. Která ta příprava vám nejvíce pověděla? No, to je těžko říct, já spíš jsem soustředil z té mé pozice manažera v tom týmu, se soustředím na to, aby se nastavila určitá atmosféra a v té kabině, kterou já jsem zažil za to leta, když jsme seděli v té kabině s klukama, kde jsme měli to štěstí a měli jsme úspěchy. A během toho roku já si myslím, že se nám podařilo, jak se vytvořilo u toho prvního turnaje, to jádro toho týmu, z kterého určitě trenéři vycházeli potom dál. Tak už jsme to vlastně jenom jakoby ladili okolo toho, bylo tam pár kluků, kteří měli výbornou sezónu, takže do toho naskočili nebo dostali příležitost, ale to jádro se v podstatě i udrželo a ty kluci jsou všichni dneska naladění na jedné notě. Myslím si, že se nám podařilo to i přiblížit k té atmosféře, která kdysi bývala v těch úspěšných kabinách českého národního týmu a pevně věřím z toho, že i to je jeden z velkých dílů, který by nám mohl pomoct potom uspět a tím být vlastně odlišný od jiných národních týmů. Předpokládám, že teď na mistrovství světa budete spolehat zejména na výkony těch opor, které si už okusili mistrovství světa 20. Takže Kaše, Pastrňák. No, právě samozřejmě na 20. byl Kuba Vrána, který byl vlastně po druhé na 20. 2018 jsou třetí mistrovství v této kategorii. Byl tam Pavel Zacha, byl tam David Pastrňák. Samozřejmě všichni dělají hráči víme, jsou to výjimeční hráči této kategorie, ale já bych strašně rád, že na tohle mě se pomůžu a myslím si, že to je tohle týmu známo. Tam vyhraje určitě ta typová práce. Ono to vlastně už kvůli těch předešlých plnej. Je pravda, že tohle složení jedeme pro linky poprvé. Ještě vlastně vyhrá z mého Mencoka na Bačka, který hraje v Kanadě a měl velmi výbornou sezónu v Quebecu, takže je nákladný a teďka vlastně dneska před pár hodinama jeho tým. Pro mě špatně, pro nás asi Vizovka dobře prohrá, protože taky zápas série, takže v momentě, kdy mě pan Upek a netka ten kolega zařídí šoky, tady je větší než přesun, aby se k nám připojil na mistrovství. Takže samozřejmě o těle hráči se ví, všichni ví, že to jsou větší hráči tohle kategorie, ale především to bude o týmu České republiky do 18 let, protože už jsem řekl, ty kluci tam mají své role, jsou s nima směření. Teď už jenom zajímá, kdy odjíždíte a co vás, který jsou ten vás jako první Čech? Tak my máme už poslední 3 dny v Rokycanech a 13. ráno odlítáme do Finska. 14. nás čeká poslední ostrá zkouška před mistrovstvím světa, hrajeme s týmem Švédska.
a 17. začíná už potom mistrovství světa a my hrajeme druhý hrací den, 18. večer začínáme první zápas s Dánskem. Tak se daří. Vám a vlastně dneska i našim divákům.